90, 60, 90. Funguje to. A přitom se o mě říká, že se to vždycky vynutím, a není to pravda? Není, o co jde. Jsme jako hustě nasraná. To není až tak tipný. Protože všichni máme tu high-tech technology jako nějakou. Hele, já jsem tak zubla, že mi padají ty podvazkáče. Samodržky, silikonové proužky, věci, všechny to známe. Akorát, když vážíš trošku víc, tak to přiřízne tu nohu, takže... Smula. Ne, to jako už dva roky není můj případ, že jo. 15 kilo dole a jsem celá lehká, vole. Jsem to. Jo, no. Jde o to, že prostě všichni mají ty komputry. A já se cítím jako úplný idiot, že jsem jeden neměla, ne. Tak jsem si ho koupila. Prostě nějaký ten laptop, jo. A vlastně jako to spočívá v tom zvuku, ne. Protože, že to otevřeš, ne. To dělá láp a pak to dělá čop. A teďko prostě, protože já jsem jako docela lingvistka, ne. Tak úplně chápu, že když někdo řekne, otevřou se ti tam Windows. Ty úplně chápu, že mi otevře okno. Tak zase takový kouzlo to není, žádný okno se neotevřelo. Takže podezřelý, asi jak to říkají v tom jako žargonu, tak je to asi kreklý, že jo? Tak já jsem neměla vůbec říkat, že jo? No a teď jsem to prostě podevřela, ne? A týpek říká, hele, máš kom, teď budeš hustá, budeš chatovat, budeš ICQovat, prostě budeš MySpaceovat a takovýhle věci, ne? A je úplně, ty vole, ty prase. Co mi to říkáš? Nechápu, jako jsem dělala, že nechápu, ale chápala jsem hodně už tě. Jako. A teď nebo to ne, že prostě týpek jako řekl, že to je úplně super věc, ne. Sečíš tam cedu, ne, máš nějaký fotky a stáhneš to do foťáku. A já, ty vole, jako, nedělej, že z mě prdel. Jak to stáhneš? Stáhnout můžeš gatě. Takže stáhnu ty fotky, ne? A pak říká, chceš je vypálit? A já, ty idiote! Jak na mě chceš vypálit 300 fotek, jako? Tak jsem snad zhubla? Na mě se jich běže maximálně 150. A to ještě jako nevím, jestli tam chci mít. Takže hustý. No, děkuju. Říká úplně nejmocnější, týpek mě říká, hele, jde si jako velkýho bacha na virus. A já úplně, ty krávo, beru echinaceu. Jako, já žádný virus mít nebudu. Já si kápnu 6 kapek a jsem cajku. A on mi říká, blbec, ne, si myslíš, že jsem úplně vymaštěná, ne? On mi říká, ne, ten virus může chytnout tvůj komp, jako. A já úplně, aha, takže asi ten komputer začne hrozně ptikat, jako. Asi mu musím pořídit papírový kapesníky, vole. Který tady nejsou z dnešních pralesů, jo, protože já jsem ekoložka. A takže úplně mako, jako totálka. No jo, ne, a on pak říká, nepozor, hořičko, dej si bacha na trojskýho koně. A já úplně, jako proč? A on mi říká, ten ti vleze do kompu. A celý ti ho vymaže. Ty krávo, já seděla 6 dnů u kompu, ne. Čekala jsem na toho koně, ne. Jako kuni nikde. Takže to o kompech, vím fakt hustě.
Spíš děcka, vlastně jde o to, že ta technika nás prostě nesmí překonat. Protože žádný komp prostě nemůže být tak krásný jako já. Buďte blond!